Šířka obráběné zóny bude 5 mm, vzdálenost drah 1 mm, a necháme vypočítat dráhu. Nyní jsem vytvořil dokončovací dráhy, které mě vlastně budou obrábět nálitek kolem dokola. Došlo k průmětu drah z 2D roviny na plochy. Vidíte, že nástroj jde jak sousledně, tak nesousledně. To se dá v nastavení také zaměnit. A pokud chci obrábět blíž k nálitku, pomoc je velmi jednoduchá. U 2D geometrie zvolím záporný přídavek. Strategie sousledně, stenčím rozmezí a zmenším přesah. Pokud mám v cyklu definovanou kontrolu obrobku, nikdy mě nástroj nezařeže do modelu. Nyní se podíváme na vrtání děr. K dispozici máme 4 shodné díry. Můžeme vyhledávat díry buď to podle 2D drátové geometrie, nebo stačí označit rotační plochy děr. V první řadě ale vytvoříme cyklus obrábění děr. Jelikož neznám průměr, kliknu si dvojklikem na stěnu a zjistím, že se jedná o díru průměru 18 do hloubky 50. Zvolím tedy nástroj průměru 18. V parametrech díry nastavím buď to přímé hodnoty, nebo nechám automaticky zjistit hloubku díry s přepočtem na špičku nástroje. Zvolím strategii. No a označené stěny ještě určím jakožto středy pro vrtání. Nyní odsimuluji celý obráběcí postup. Vidím, že u dokončování dochází ke kolizi nástroje. Nebudu se tím nyní zabývat. Nyní můžu provést také porovnání obrobeného stavu
kdy zelené plochy jsou dokončeny na čisto, modré plochy znázorňují materiál navíc a ostatní barvy zobrazují přídavek nebo zářez dle zobrazené stupnice v dané toleranci. Kromě jednoduchého vrtání umí systém s prutkem frézovat díru a lze definovat i korekce nástroje. Pokud by váš technologický postup dosáhl většího počtu cyklů, je možné tyto cykly odsložkovat. Můžu například vytvořit skupinu pro hrubování a všechny tyhle cykly do skupiny přesunout. Nyní můžu nechat hromadně přepočítat celou skupinu. Skupina se bude zobrazovat jako jedna entita. V tomhle případě bych měl vidět zobrazenou kolizi u dokončovacího cyklu. Jakmile vytvoříte technologický postup, budete chtít generovat NC kód. Generování NC kódu naleznete pod tlačítkem NC kód a je důležité mít označené cykly, případně celé postupy, které chcete do generování zahrnout. Otevře se vám dialog, kde vyberete cílový soubor pro NC kód a zvolíte si postprocesor pro vlastní NC program. Soubor je uložen na disku, můžete jej nechat zobrazit ve vlastním externím textovém editoru. Soubor nahrajte do mašiny a můžete obrábět. Věřím, že tahle ukázka práce v systému s prutkem je pro první seznámení s tímto produktem dostačující. Další informace vám budou poskytnuty Centrem technické podpory systému s prutkem. Případně kontaktujte distributora ohledně zaslání dalších ukázkových videí, které budou přímo zaměřeny na konkrétní technologické postupy.